píšeme zprávu se Petře, oblíbená točtivo každého večera. Provedl nezbytný úkon a odjezd poté i hned vykonal. Bych to takto napsal. Tak pak se to, to učeš, jo? Jako je to... Proč to dělám? Aby byli fanoušci informovaní, co se dělo na checkpointu číslo 3. Proč dělám dobrovolníka? Protože teď mám takové dobrovolnické období a o tomhle závodě jsem slyšel před několika lety. A zaujalo mě to a teď mi to tak nějak zapadlo do plánu. Takže to je hlavní důvod. Co to obnáší? Čekáme na závodníky a když dorazí, tak je občerstvíme, zapíšeme, případně ubytujeme v některém ze stanů a pošleme dál. Baťoch nedrží, tak jsou stavovací pásky, jo. Nějaký pavouka ještě někde potřebuje. Ale tady ti kolega se jel podívat jako na kole na hrádko a dá ti si ty na dobrý spaní nad hrádkem předním těsně. Jako už jel někde přede mnou, jo? Závodí. Už tam spal jeden Němec. No mi to připadá škoda to zabalit ještě takhle brzo. Vše skončím a říkám si, ostatní ještě jedou, že mám takový výčitky. Tak a jezdí brzo ráno tím pádem, jo? No, taky vše, no, jako nic strašného. To... Jeden den jsem ležel nějaký boudě horský. No, tak ta parta odjela, tak teď už jedu sám. No. A kde jsi dneska spal? Na Vírovce. Jo. To bylo dobrý. Jo. Tak děkuju vám za pomoc posečníkům. Na zdraví. No jasně. Rádo se stalo. Chceš to i s příjmením? Hodně. A když startovní čísla? 9-5. Jsem si dala růžový brýle a začal žít realitou. Je to náročný. To Slovensko bylo hrozně krásný, tam se mi to líbilo. Uteklo to hlavně. Teďka to Česko je takový trápení. Od CP2 kdy začalo bolet hrozně koleno, jsem ztratila i 30 hodin. A začal jsem tak nějak už ne prostě závodit, ale bojovat, abych to dokroutil nějak do cíle. A tady to je takový... Kdo z nás to přibrzdilo, ale to počasí na dvoračkách. Tam jsme tam dva dny zpátky. Zakempovali v 10 hodin nebo tak nějak ráno a všichni nám hrozně odjeli, no. Takže teďka to je takový, že prostě jednak se tady někde brouzdáme prostě v bahně a nikoho moc nepotkáváme, no. Akorát za ty poslední dva dny jsme prostě dva lidi potkali, jinak to je, si říkáme, jestli ten závod ještě vůbec je nebo není, no. Jsme není poslední náhodou. Každopádně jako dobrá zkušenost a těším se do cíle, no. A těším se hlavně na budoucí rok. Prostě to musíme dát nějak, aj keď to tam dotlačím. Ne, hlavně je úžasný prostě ty dobrovolníci, co tady jsou, co to podporují ještě prostě na trasách, tak to plovou dolů. Jako to nás hrozně těší, jo. Když někde pojedeš prostě tady na Šluknovém a tam vidíš prostě mílaří vítání, tak to je paráda. No. Nebo pak jsme rádi, že jsme si tady včera ostrkovali krásně kola, sice po hodně jízdy se to nešlo poznat, ale aspoň na tu chvilku to pomohlo. No. To je hrozně fajn. Člověk ocení takový ty maličkosti najednou. Ano. All the day. From morning to evening. Rain. Imagine this, the roots are... And everything is wet.
my shoes also. So maybe it's just 200 kilometers. I don't know. Would like to be in see you tomorrow afternoon, but I don't know if it's possible. We'll see how. Nice left.